Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hodina pravdy a dneska vedle mě sedí velmi speciální host, takzvaně jedna z nejkrásnějších žen v České republice, ne-li i na Slovensku. A je to Natálka Kočendová, vítej u nás. Moc děkuji za pochvalu a děkuji za pozvání. My děkujeme, že jsi dorazila a my se přesuneme na náš rozhovor. Těším se. Nemáš strach? Budeš na mě drsná dneska? Ne, nebudu, určitě nebudu. Takže začneme. Natálko, mě by zajímalo hnedka takhle z začátku, jak se poslední dobou cítíš, protože víme, že poslední měsíce si neměla úplně nejjednodušší a zároveň si pamatuju, že když jsme byli ještě na ostrově, tak jsi mi říkala, že jsi se necítila v osobním životě úplně nejšťastnější. Jak to máš právě teď aktuálně? Změnilo se něco? Řekla bych, že je to dost podobné, protože si procházím něčím podobným, ale řekla bych, že spíše v tom pracovním životě je to teďka náročný, protože je toho opravdu hodně a co se týká osobního života, tak asi to všichni sledujete a víte. Samozřejmě jsme si všimli i toho, že rozjíždíš pořádně svoji značku. Co plánuješ teďka novýho? Právě jestli můžeš prozradit samozřejmě. Je toho hodně, ale právě předevčírem přišel nový produkt a je to báze pod make-up, který pro tebe tady taky mám, aby si vyzkoušela. Je tam toho hodně. Já jsem říkala, že bych si přála, abych měla jednou tolik kosmetiky, abych se líčila jenom tou svojí, takže je toho v plánu opravdu hodně. Koukala jsem, že ti to jede neskutečně a furt tam něco solíš, takže neskutečný, super, za mě paráda. Jede se dál. Můžeš nám prozradit nejenom nějaký další plány a novinky v oblasti tvojí kosmetiky, ale i třeba nějaký další věci? Koukala jsem, že teďka si vydala trička. Přesně tak, mám tam i merch, protože si lidi o to hodně psali, tak jsem si řekla, že ho teda taky udělám. A máme v plánu dělat na jaře make-up kurzy a připravujeme i přehlídku. Takže bude i přehlídka, jelikož mám ráda hezké holky, přehlídky, make-up, oblečení, takže jsem se rozhodla, že udělám svoji přehlídku, protože si myslím, že v Česku nejsou dostatečně kvalitní tyhle akce a myslím si, že by to šlo dát na mnohem vyšší úroveň, takže budou i přehlídky. Pane, a přehlídky v rámci v jaké oblasti? Jakože oblečení? Nebo přesně oblečení, že ty budeš vlastně stylizovat, designovat. Pane, jo. To ještě uvidíme. Jestli oslovíme nějaké návrháře nebo uděláme nějakou svou kolekci, tohle je ještě ve hvězdách, protože teprve všechno připravujeme. Každopádně přemýšlela jsem třeba nad plavkama, že bych udělala své plavky, aby to bylo i rovnou jako představení na té přehlídce. Pane, jo. To bude super, to se těším. Chceš být modelka? Já, ježišmarja, to nevím. Já oproti máš nádhernou postavu, takže můžeš jít do toho. Oproti ostatním nejsem úplně dlouhán. Modelka by ze mě asi úplně nebyla a zároveň do té doby si myslím, že budu brát tolik kreatinu, že nebudu úplně špejle, ale ne, dělám si srandu samozřejmě. Nabíráš teďka, jo? Trošku se snažím. Jakože, jak předtím, než jsem letěla na Love Island, tak jsem měla nějakých 57, teď mám 54. Takže spíš se snažím to udržet tady do těch 55, protože jakmile to jde nad těch 55, tak potom už to nevypadá úplně nejlíp a zpětně jsem si uvědomovala, že i na obličeji to bylo hodně vidět. Ono, nejdřív to jde vidět na obličeji, takže teďka mám takovej. To máme úplně stejně. A já, když vidím, že mám pod 55, tak mám strašně vyhublý obličej a nevypadá to hezky, vypadám starší, protože mám ty vrásky všude, takže pod 55 taky nemůžu jít. Kolik vážíš, jestli se můžu zeptat? 55. 55 teďka aktuálně? A kolik jsi měla nejvíc kilo? Protože já vím, že ty jsi extrémně zhubla. Za jakou dobu? To bylo pár měsíců, protože jsem se připravovala na tu světovou soutěž, takže jsem opravdu makala, začala jsem s veganskou stravou a cvičila jsem opravdu jako dvakrát denně. Teď jsem necvičila půl roku. takže byla to náročná příprava, to rozhodně, a měla jsem 73, když jsem začala cvičit. Ty bláho, 70, no, tak jakože hodně velký klobouček. No a dámy, možná i pánové, máte se čím inspirovat, protože tohle je. Wow, no. Přejdeme k dalšímu tématu. Love Island. Jenom krátce se vrátíme, nebudeme se tam zastavovat úplně dlouho, ale mě by zajímalo, z jakého důvodu, nebo
Co tě vlastně přimělo k tomu jít zase na Love Island? Vím, že někdo tě hodně podporoval, mm-hmm. ale zároveň tam nebyly úplně pozitivní ohlasy, že jako ve smyslu, co tam zase dělá a ta je taky všude a tak dále a tak dále. Mě by zajímalo, zajímalo by mě tvůj pohled na to, že šla si tam primárně jenom za tím jako užít si to léto, prodloužit si ho, nebo třeba i v rámci marketingu, mm-hmm. jestli tě to nenapadlo. Ještě zpátky k těm komentářům, když lidi píšou, snaží se mě zahejtit tím, že jsem všude a že mě pořád neustále někde vidí, tak to je kompliment. Tohle, mm-hmm. O tohle se snažím, abych byla vidět. Takže já to neberu jako hejt komentáře, to stoprocentně ne. A co se týká teda Love Islandu, tak jsem se rozhodla jít určitě i kvůli firmy, co si budem. Mm-hmm. Všichni jsme tam byli i kvůli těm číslům a... Já jsem prvně dostala nabídku, že bych šla jako bombshell, což mm-hmm. i vy jste si mysleli, že tam jsem jako bombshell. A to jsem odmítla, že tam, že si nechci hledat lásku, rozhodně mm-hmm. ne. A tak jsme přemýšleli s manažerkou, s Taťánou Makarenko, jak jinak bych se tam teda dostala. Mm-hmm. A napadlo nás, že bych tam byla jako takový špion. Předali jsme jim tenhle nápad a oni přišli s tím, že bych přišla jako pokušení pro kluky, takže jsem to vzala a mm-hmm. měla jsem jeden den na to, abych se zbalila, zašla si na nechty, na vlasy a jela jsem. Pane, jo. Wow. No. Vlastně teď si zpětně uvědomuju, že my jsme si vážně všichni mysleli, že jsi tam jako bombša. Já jsem si úplně říkala, no dobrý, tak teď ta nám tady přebere všechny týpky a my můžeme jít všichni domů. Bylo to pro mě těžké, protože jsem znala tebe, znala jsem Venice a vzít některé z vás, chlapa, se kterým tam jste, mm-hmm. mi bylo fakt nepříjemné. Mm-hmm. I když jsme se třeba jako po nocích bavili a vlastně jsem vám to nemohla říct. Mm. Já jsem tak naznačovala, protože jsem upřímná, mm-hmm. hodně upřímná. A když musím něco hrát, tak je to pro mě těžké. Mm. A bylo to náročné, no. Mm. To musím říct, že těch 8 dní tam mi stačilo bohatě. Mm. Jak se vypořádáváš celkově s kritikou? Nejenom třeba v ohledu tady na Love Island, že jsi tam byla třeba po druhý, ale tak celkově, protože ty minulý rok si přiletěla s Davidem a někdo vám samozřejmě držel palce, ale z druhé strany byl tam i někdo, kdo si řekl, že teď ty vypadáš jako jeho máma a tak podobně. Jak jsi to vnímala, jak jsi to brala třeba z začátku? Ne, my jsme si potom z toho dělali srandu, že jsem jeho mamka, mm-hmm. nebo že jsme sourozenci, to nám taky psali. Ale já si z té kritiky opravdu nic nedělám. Já jsem v show businessu od roku 2019 a těch zpráv přišlo opravdu spoustu. Mm-hmm. Takže už jsem, řekla bych, odolná vůči tomu. Mm-hmm. A jak se tím, nebo jak se člověk může obrnit? Vůči těm hejtům, vůči kritice. Já teda si myslím, že dříve či později bych to mohla vyučovat, protože... 100%. Čekla bych, že jsi to měla daleko horší. Já jsem si prošla takovou sodou a mediální masáží, že to bylo hodně zajímavé, ale zajímalo by mě spíš, jak ty jsi to zvládla, jak jsi to přišla a třeba jak dlouho ti trvalo se s tím nějak vypořádat celkově. Celkově modelky a misky mají neustále komentáře, že jsou jenom hezké, že jsou to prázdné schránky, že jsou mm-hmm. hloupé. A mm-hmm. tohle bylo za začátku pro mě těžké číst. Takže musela jsem si na to zvyknout, ale postupem času přicházely horší a horší komentáře, takže mě to obrnilo. Mm-hmm. Já nezapomenu na nejhorší komentář, co mi kdy přišel, a to bylo po tom, co mi zemřelo dítě. Mm-hmm. A přišla mi zpráva, že... Ještě, že se to stalo, protože byl na světě další zbytečný cigán. Takže i takové zprávy mi chodí a není to vůbec příjemné. Já se furt tady takhle na tebe nakláním, protože přes tebe nevidím. Jako, já nemám k tomu vůbec asi co říct. A co já jsem poznala, tak úplně ideálně se k tomu vůbec, ale že vůbec nevyjadřovat. Protože jakmile... Takhle, já jsem se i snažila na to nějak reagovat. Prostě normálně, důstojně, bez nějakého afektu. Ovšem, ono, když člověk se snaží s respektem jednat tady s tím člověkem, tak ten ti dá takovou bídu, takovou sodu. A i teď, jakože i s odstupem času, fakt je to lepší, musím říct, ale pořád se najde někdo, kdo má zapotřebí mi komentovat tohle, támhle to a ty lidi potom se začnou hádat v těch komentářích. A já mám úplně takovou tu tendenci, jakoby, no ne asi, ty lidi tam posílají ty popcorny a ty věci, ale já mám úplně tendenci vždycky tam napsat něco, nějakou message pro ty lidi a pak si říkám, teď oni to stejně prostě asi nepochopí tady ty lidi. Jako... To já vůbec neodepisuju. Když už je to moc, tak natočím nějaké story.
těžko, ale s nadsázkou, jako vysměju se tomu. Mm-hmm. Protože je to opravdu občas velmi směšné, mm-hmm. takže teďka mě ani nechodí jako špatné komentáře, furt je to jenom něco, že jsem uměla. Mm-hmm. Tak co? No, tak mám udělané rty jako většina holek. Jo, jo. A to jsem si všimla i, i taky nějakých, nevím, jestli to bylo konkrétně v bulvárech nebo v nějakých článcích, že tam porovnávali tvoje dvě fotky z Love Islandu 2 a 3, že prý vypadáš starší. Starší. Samozřejmě může to být make-upem, může to být tím, že mám tmavší vlasy, nebo to může být tím, že jsem měla hodně stresu, udělali se mi vrásky. Ale stres dělá fakt hodně, to si člověk ani nestihne uvědomit a normálně mě třeba začaly padat vlasy. No. Jako, já jsem vždycky měla strašnou hřívu, já jsem fakt měla dlouhý vlasy a teď, co mám na hlavě, ježišmarja, já se snažím zachránit i to, co tam teď jakože je skoro není, ale úplně to chápu. Mm. Úplně, kor u ženských, to je fakt, že poznám. Přesně tak, to my jsme na Love Islandu, samozřejmě tam není takový stres, jako mám normálně venku, je to malinko jiné, ale i přesto jsme přicházeli o vlasy, o menstruaci, jakože je to fakt náročné. Lidi si myslí, že tam jenom ležíš na lehátku a opaluješ se, ale vůbec to tak není. Vůbec, ani trošku. Když jsme byli u těch úprav teďka tvých, jak, nebo takhle spíš, podstupuješ nějaký pravidelný procedury, aby jsi si jakoby udržela tu stálou krásu? Právě, že vůbec ne. Lidi si myslí, že mám nevím jaké výplně, ale jediné, na co chodím, jsou rty a to je jednou za rok. Mm-hmm. Samozřejmě vlasy, nechty, to je jasný, to chodí každá holka, ale nemám žádné výplně. Mm-hmm. To, že jsem vypadala v 18 jinak, než vypadám teďka, to je jasný. Mm-hmm. Já jsem prostě dospěla, zhubla jsem. Takže je jasné, že mám vyrýsovaný obličej. Mm-hmm. Zajímalo by mě, co se týká modelingového světa. Protože ono hodně lidí mluví spíš o takových těch hezkých věcech, jo, přehlídkách, focení světových, ale my třeba s Oliverem, když jsme byli ještě na Love Islandu, tak jsme narazili na různá spicy témata. Jo. A já vím moc dobře, že se takovýhle věci jakoby dějou a mě by zajímal třeba tvůj nejhorší zážitek nebo tvoje nejhorší zkušenost tady z té sféry. Jestli se ti vůbec někde něco takového stalo? Bylo toho spoustu. Na co si jako první vzpomenu, tak to už jsem říkala několikrát. Já jsem vyhrála, byla jsem ve spoustě soutěžích, to asi jako většina lidí ví, a byla jsem v soutěži Top Model of the Year a tam jsem vyhrála. A o dva nebo o tři týdny později byl Czech Fashion Week a já jsem tam byla jako modelka a volal mi ředitel tady této soutěže, že nepůjdu plavky, protože nechce, aby média psali, že vyhrála tuto soutěž tlusté prase, nebo něco takového mi řekl a to mi hodně ublížilo, protože mi bylo 18 let, prosím pěkně. Takže tohle je určitě jedna z věcí, která mi ublížila a samozřejmě v tom modelingu pořád všichni řeší to, jak vypadá, až když přijdeš někam na casting, tak ti řeknou, tohle bys měla mít lepší a tohle by bylo lepší. Mohla bys trošičku zubnout, tam ti řeknou, že bys mohla trošičku přibrat a pořád na tobě chcou něco měnit, takže na tu psychiku to není vůbec jednoduché. A co na to si ještě vzpomnu? Třeba z Miss. V den finále, my jsme vlastně, to bylo v covidu, takže jsme natáčeli na green screen a točili jsme to dva dny. Velmi zajímavý. No a už tam bylo spoustu stresu, takže holky byly nervózní a oni mě vyhlásili jako jedinou v ten první den, protože vítězka, která byla rok předtím, tak ten druhý den nemohla, kdy mělo být to vyhlášení. Takže já jsem se vyhlasovala už ten první den a měla jsem tu korunku, fotila jsem se a tak dále a zbytek holek šly do šatny. Nevím, jestli ta slečna chtěla vyhrát zrovna tenhle titul, ale řekla, nechápu, jak může vyhrát někdo, kdo je těhotný. A takhle vlastně propálila to, že jsem těhotná. A nebylo by to v tu ránu porušení pravidel? Co? Jako, že jsi těhotná? Samozřejmě ano. Že? Ano. Když jdeš do Miss, tak nemůžeš mít dítě, nemůžeš být vdaná, nic takového, takže je to porušení pravidel, ale tím, že to bylo v covidu, tak jsem nemusela letět na tu světovou soutěž, protože byla zrušená. A vlastně jak moc se to protáhlo, tak jsem letěla na jinačí soutěž a jsem vyhrála, no. Nebudu se chlubit, ale prostě jsem ji vyhrála. A
Neplatila jsi nějakou pokutu? Neplatila jako, jsem žádnou pokutu. Ono je to, fakt je to hloupý říct, protože je to přirozená lidská věc, ale konkrétně MIS, světová, tak jako jsou tam striktní tady ty pravidla, tak mě jenom tak napadlo. Na světové soutěži já jsem právě měla letět na Miss International a tam jsem nemohla letět z toho důvodu, že je to v Japonsku a jsou tam dost konzervativní lidi, takže tam na to úplně nejsou zvyklí, že by do Miss šla holka, která třeba má dítě a tak dále. Takže jim řekli, že i přesto, že to dítě nemám, takže mě tam nechtějí. Takže jsem musela letět na jinačí soutěž. To je šílený. Vidíš, takovýhle věci jsem vůbec ani nevěděla. Zajímalo by mě ještě, jak jsi takhle krásná slečna, modelka, dokáže... chválíš dneska. Ježišmarja, to nejde jinak. Jak si udržuješ stálý zakázky? Jde to vlastně vůbec? A nebo prostě vždycky jenom čekáš na to, kdo tě třeba osloví? A ještě jedna taková podotázka. Byla jsi někdy někde ve světě? S modelingem, například na nějaký focení. Takže, první otázka. myslím si, že se to udržuju tím, že jsem taková přátelská a s každým se hned pobavím, zasměju, takže vlastně díky tomu si mě neustále berou i ty stejné firmy, stejné značky, takže to si myslím, že je jeden z důvodů a samozřejmě jsou to i sociální sítě, co si budeme, je to teďka hodně spojené s tím. Proto i vlastně z misek a modelek se teďka stávají influencerky, protože potom mají víc těch zakázek. A k té druhé otázce, jestli jsem byla ve světě. Ano. Byla jsem na milánském Fashion Weeku pro Elizabetu Franky, takže to byl nádherný zážitek. Byla jsem i v Amsterdamu, kde jsem ještě byla. V Řecku jsem byla, ve Španělsku, jako bylo toho spoustu. A co nějaký party takhle celosvětový? Party. Já vím, že taky ono tady v tom showbiznesu jakoby trošku drogy, trošku postel, že nevím, co je na tom pravdy, proto se ptám, že když chce být někdo úspěšný tady v tom světě, tak se to tahá dost často tady přes ty trošku špinavý jakoby věci. Je to pravda? Možná kdysi to takhle bylo, ale myslím si, že v dnešní době už určitě ne. Hlavně v naší soutěži je ředitelka žena. Takže tam to úplně přes pustel asi nezvládneš. Každopádně, myslím si, že už to takhle není. Že si to fakt musíš vymakat, musíš být známa, aby tě chtěli. A spát s nikým nemusíš. Nemusíš brát žádné drogy, nic takového. Ještě poslední věc celkově tady k tomu světu, co mě napadla. Vím, že v misce procházíte různýma kurzama. Konkrétně máte tam i retoriku. Mají ty děvčata nebo ty slečny dopředu vlastně vymyšlený odpovědi na ty otázky? Nemají. Nebo vždycky improvizují? Ono to tak vypadá z toho důvodu, že právě my se učíme mluvit na těch soustředěních. Takže vypadá to, že je to naučené. A i spousta lidí, třeba Oliver mi říkal, ty jsi mi nebyla sympatická, ty jsi mi vždycky přišla taková jako hodně strojená, umělá, že všechno mám naučené. Yeah. Ale to tak není, já takhle prostě mluvím a je to i tím, že mluvím spisovně, protože jsem z Karviné, takže nemáme to naučené a ani na tom finále, ani na těch challengech není nic naučené. Holky ví okruhy, o kterých se budeme bavit, protože to nejsou lehká témata, takže ví, o čem se budou bavit, ale až na místě si vyberou otázku, takže neví, na co budou odpovídat. Super. A je tam toho hodně. My tam máme třeba i vědomostní testy. To vím. To je na semifinále, aby jsme mohli... O tom jsme si povídali s Týnkou právě. Určitě znáš, taky byla s váma. Tak říkala, že jako nebylo to nic extra náročného. Letos to bylo jako hodně jednoduché. Jakože opravdu jsem si říkala, tyjo, tak takový test, kdybych měla, tak bych nebyla vůbec nervózní z toho. U nás, já jsem byla v 2019 a to bylo úplně jiný. Měli jsme tam fakt těžké otázky. A nebylo to ABC, že jsi mohla jenom zakroužkovat. Letos bylo ABC. Ano. Takže a měli tam i hodně otázek, jako co se týká modelingu, takže to ani není tak vědomostní. Takže když nevíš, tak dej Bčko. Tak, Natálko, tohle byly takový... otázky z tvýho blízkého světa, kde se pohybuješ. Zajímala by mě samozřejmě jedna velmi probíraná taková, asi nechci říct, že kauza, ale taková situace, kterou jsi musela projít.
vlastně předtím, než jsi odletěla na Love Island. Byla jsi sama. Byla jsi single, mm-hmm, samozřejmě, potom se letěla na Love Island. A tam se začaly dít takové věci. Mm-hmm. Jaký? Počkej, ale ty jsi říkala, že o Love Islandu už se nebudem bavit. Ne, já se tam jenom tak mihnu a hnedka se zase vrátím zpátky. Jde mi samozřejmě o Davida teďka. Ty vlastně, když jsi přiletěla na Love Island, tak jsi říkala, že jakoby spolu nejste, mm-hmm, což byla pravda, ale už tam si po něm malinko smutnila, mm-hmm, že se ti jakoby stýskalo. A následně on si tě vystopoval po tom, co jste vypadli. Což víme, protože on následně natočil video na TikTok i s náma odpadlíkama, ano, za který potom dostal to. To je jedno. Ale zajímalo by mě, jak je možný, že ti hodil do té kabelky ten AirTag. Nezapomeňte, že celou necenzurovanou full verzi najdete na Hero Hero Hodina pravdy a opět dnes to bude stát za to, protože Natálka nejenom, že je krásná, inteligentní, ale budou tam i spicy věcičky, takže nabíhej tam a vidíme se. Když máš nějaký oblíbený lidi, někdo, kdo se tě líbí, nelíbí, něco, někdo, kdo u koho se tě líbí tvorba, uh-huh, tak naopak u koho třeba si říkáš, to není ono. Jsou jenom dva, kteří mi fakt vadí. Jinak, uh-huh, zbytek neřeším, uh-huh, ale pokud někdo řeší mě, tak já začnu taky. Ne, samozřejmě, já si myslím, že mám podobný názor jako většina lidí na téhle scéně a je to Sugar Danny a Tadeáš. Ježišmária, ty jsi mě dobírali teďka. Jo, taky. Mm-hmm. Snad zhubne 70 kilo, abys ve mě do kleše. Miláčku, 70 kilo, stačit se nebude. Jedna influencerka z Česka všude pod nějaké mé posty píše takové slohovky.